máma, učitelka. Pavlínko. A normálně máma. Jak se, na jízdárně, jezdili parkour oba. Nespívala, kdyby zpívala, tak ji musím vyhnat, protože tady, když zpívala v autě, tak jsme byli úplně vyřízení všichni. Smolíčka, Pacholička asi, tam byly ty jeskyně. Zlobila jsem, že měla mladší ségru a hrozně jsem jí mučila. Učit se, protože byla učitelka. Vždycky se přistihnu, že to říkám. Prosím tě, nech toho. Jo, prosím tě, nech toho. Ona byla ráda, že jsem se stala herečkou. Když jsem nějaký punkový období, tak myslím, že se za mě i styděla, ano. Ale styděla se za mě, když jsem se narodila, protože jsem se narodila úplně zrzavá. Teď samozřejmě to mu pomáhám. A to se za mě prej styděla a dávala mi na kočárek plenu, aby mě lidi neviděli, že jsem zrzavá. Nevím, že jsem se musela učit asi. Škubánky. No tak zpívat jsem nesnášela, protože to fakt nebyl její obor. A co jsme dělali takovýho na chalupě? No furt jsme někde chodili na houby, to jsme milovali, to je pravda. Jo, několikrát ve filmovém klubu, to ani nemůžu vyprávět. Je, co nedělám, no. Co se snažím nedělat? No, snažím se ty děti dát jim volnost. Nenutit je k něčemu. Protože si myslím, že to určitě není cesta. Ale je to hrozně těžký. Hrozně těžký, protože udržet ty nervy. Ale snažím se. To nevím vůbec. To si myslím, že jsme se dozvěděli ve škole s Ježíškem. To, nebo ve školce to prásknou, ne? Tím ostatní už.